Víte co, já si myslím, že to je stejně trošku v genech těch lidech, že se to prostě, ta generace, že se to malinko opakuje a že prostě k tomu prostě dostane člověkový vztah a to je taková ta... A pak si řeknete, je to hezký, když pak vidíte, že ty kluci za vás tady pokračujou a že ta tradice jde dál a že... Mám na starost ekonomickou část v naší firmě a část zahraničního obchodu. A jinak chodím tátovi pomáhat programovat některé CNC stroje. A mám na starosti komplet sklářskou výrobu a starám se o český zákazníky. On to je dlouhý proces, to není věc, že někdo si něco namaluje a pak za 14 dní se to jako vyřeší. No to je spíš o tom, že dokázal do sebe zapadnout, ty tvary různý kombinovat a ten výsledek se pak předá vlastně našemu tátovi, jak by to mělo být a on to vlastně jakoby tu formu, tu nejdůležitější část udělá on. Tak, protože vlastně korálky, ono to je taková jako architektura, ono to je... Takže jako výroba toho jednoho korálku zabere zhruba 10 dní, 10-12 dní. My přetahujeme sklo, skleněné tyče přetahujeme. To se nataví při nějakých 1000 stupních. Proužek jako medového skla teče mezi dvě formy. Tam se to lisuje. Pak to musí den chladnout, to sklo, aby nepopraskalo. Dále musíme ho vylámat od přebytků, přelisků. A to sklo je hrozně hrubý a ostrý, tak to dáváme do takových míchaček. Míchačky na beton skoro, kam se dává korálky, voda a písek sklářský. Tam se to točí zhruba týden. Nejdřív se to jakoby matuje a pak se to v tom procesu začne leštit. A zhruba po těch 10 dnech, co se to točí v té vodě a v tom písku, tak se ty korálky vysuší a musí se přebrat ručně. Tak u nás to není jakoby o jednom tvaru, jakoby, že by to byl top tvar. Aha. Naše firma se jakoby zabývá tím, aby jsme splnili jakoby sen toho konkrétního designéra. Přijde designér, který nám řekne svoji myšlenku, jak by ten korálek chtěl používat, kam by ho chtěl používat. A my musíme jako vyrobit tak, aby jsme mu to splnili. A takových designérů máme po světě hodně, takže není to jenom jeden ten korálek. No takový ty detaily, to nenaprogramujete, všechny ty stroje a všechno, aby to pracovalo. Jo. No, robot je, ale tak citlivý ještě a v těch detailech, v těch ryskách není. Mě na tom celém všechno jako baví to, že jsme jakoby rodina, že prostě držíme jako rodina po sobě a děláme to všichni jakoby spolu. To je asi věc, která jako mě naplňuje nejvíc. Nevím, jestli to je sen, nebo byl bych rád, kdyby z těch dětí někdo šel v mojich šlépějích trošku, kdybych ho naučil do tajů tyto výroby. Ale je samozřejmě, že je nová doba, nové možnosti a já už jsem člověk zastaralej, už neumím s těma moderníma technologiemi natolik pracovat, ale mám zkušenosti. Jak bych rád to předal dál jednomu z těch vnuků. Začínám kooperovat s Lukášem tady napůl, že by se to mohl jeden z těch dětí naučit. Tak je to ruční práce, no to není, to musíte umět, dar. To je jako malíř, jakoby, prostě to je umění, to není nic, to se nedá naučit, to je jako ten cit.